klasická souhra přímo na slot, tam byl Peret, ale připlochovaný. To znamená, netrefil Kotouš, tohle hodně do rizika, tedy Filipa Bíko zvládl lev. Krásná střela, gól! Hradec Králové využívá přesilovku přesnou milimetrovou ranou jako Balva. No a ten v té, řekněme, výsledkové mizérii Mountfieldu vyčnívá, protože se prosazuje i dnes, stejně jako v neděli na libereckém ledě. 14 sekund před návratem vyloučeného kapitána karlovarské energie Černocha se tedy prosazuje. Podívejte se ještě jednou, jak se podívá. Šikovný pravák na kruhu pálí do skulinky, kterou si nezajistil Ladislav Habal. Tady se podíváme ještě z jeho pohledu. Přišlo mi, že jakkoliv tam nebezpečně tady byla natažená hokejka bránícího hráče, tak Kotouč ve směru neupravila. Prostě to bylo přesně trefené, samozřejmě skvělé postavení. Peret. No tak tohle je problém pro Pulpána, protože Peret je jedním z nejrychlejších hráčů Fektralize a dává krásný gol. Tak ve vlastním oslabení Mountfield zvyšuje na 2-0. Pod bruslemi Jordana Pereta opět hořel led. Zatím fungují speciální formace. Lev v přesilovce, Jordy Peret ve vlastním oslabení. Čtvrtý gol v sezóně pro tohoto rychlého Francouze, který moc nevymýšlel, ale to zakončení, podívejte. Nádherná práce, naznačení zase dlouhého lapáku, ale upravený směr, překonaný Vladislav Habal. Karlovy Vary potvrzují, že přesilovky opravdu nejsou jejich doménou. Chalupa. Eberle. Chalupa dává gol! Tak to je comeback. Důležitá trefa Eberle, skvělá přihrávka a Mountfield vede 3-0. Myslím si, že takhle nějak si to Matěj Chalupa představoval, když zavítá zpět do míst, odkud vyrazil na svou velkolepou cestu za velkou louži, která ale tak velkolepě nedopadla. Tak teď přichází situace, kdy už to vypadalo, že se propadne z extraligy na delší čas. Myslím si, že to nebylo jednoduché pro 24-letého rodáka z Prahy, ale tady to udělal velmi dobře. A to měl na zádech obránce Pulpána, tak zkušeného borce. A stejně si dokázal to už hezky zpracovat, jednoduše bruslí a využijte skvělé přihrávky od Eberleho, který vlastně tím vygumoval hned dva bránící hráče. Chalupa si vygumoval toho třetího a je z toho nesmírně důležitý gol.